Dobrý den, pane primátore. Byla bych moc ráda, kdyby město rozšiřovalo kontejnery na textil a obuv. Bydlím na Zikova 16 a musím chodit až na Trnkovu. Bude město Olomouc v blízké budoucnosti kontejnery na textil a obuv rozšiřovat? Pane primátore, prošli jsme si ze Zikovy ulice na Trnkovu, což nám zabralo asi 3 minutky cesty. Není to tady tak daleko, ale pro seniory to může být jistý problém. Zvažuje město rozmístit více těchto kontejnerů na sídlištích? Já jsem si nechal zjišťovat, kolik jich v současné chvíli máme. Je jich cirka 100, provozují je dvě společnosti, které se zabývají tříděním a zejména potom charitativním využitím textilu nebo obuvi z těchto kontejnerů. Samozřejmě lze odkládat tento odpad i v našich sběrových dvorech. Co se týká konkrétně této lokality, opravdu z té Zikové, je to pár desítek, nějaká drobná stovka metrů. Co se týká umístění potom směrem k té budoucí tramvajové trati na Zikově ulici, tam se budou také po rekonstrukci umisťovat a znovu řešit kontejnerová stání. Je možné, že tam bude umístěn i tento kontejner, tak aby byl dostupný i na druhou stranu této sídlištní zástavby. Takže v této chvíli si myslím, že ta síť je dostatečně pokrytá a pokud by někde přeci jenom občanům chyběly, doporučuji obrátit se na komisi městské části, která potom s příslušným odborem projedná to umístění. Dobrý den, bydlím v ulici Rygrova, pracuji jako strážní v bezpečnostní agentuře. Když jdu na denní směnu brzy ráno, mám i já obavy o své zdraví. Ve dnech, kdy je v provozu tamní klub, je veliká odvaha tudy projít. Je zde plno agresivních lidí, kteří zde v různých zákoutích pijí alkohol, užívají drogy, ničí majetek města i přilehlých firem a chovají se hrubě. Prosím o pomoc při řešení tohoto problému. Pane primátore, pan Hubert nám poslal docela zoufalý podnět. Přitom v Rygrově ulici jsme natáčeli asi před rokem také otevřenou radnici a týkalo se to podobného tématu, ale podle jeho slov se tady asi mnohé nezměnilo. Nevyřešilo by tu situaci třeba posílení hlídek městské policie v této lokalitě? Máme dvě problematické diskotéky, kdy jejich návštěvníci v těch pozdních nočních hodinách často posílení alkoholem samozřejmě znepříjemňují život místním obyvatelům, znečišťují ulice. Já jsem měl několik schůzek, ať už s lidmi z komise městské části, s místními rezidenty, s lidmi, kteří si stěžují za účasti městské policie. Dokonce jsme i oslovovali provozovatele, aby si v rámci svých ochranek umravňovali ty lidi, kteří vycházejí ven před dům. Bohužel se nám dostává odezva, že vlastně jejich prahem neodpovídají za to, co jejich klienti venku na ulici dělají. Městská policie posílila hlídky, měli jsme od začátku letošního roku asi 12 podnětů na rušení nočního klidu veřejného pořádku. Pravidelně sem zajíždí právě v době, když jsou diskotéky, takže ale nemůžeme tady postavit kvůli těmto lidem prostě na celou noc hlídku, která tady bude nahrazovat jakousi sekuritku, kterou by měli podle mě zajišťovat právě provozovatelé těch barů. Takže ano, se státní policií i s městskou policií budeme opět zvyšovat dohled nad těmito lokalitami. Pane Huberte, tak věřme, že posílení hlídek bude nápomocno celé věci. A jsme na konci dnešního dílu. My se s váma loučíme a přejeme vám hezké dny.